Vítám vás u dnešního videa. Kládu, pozdrav. Normálně, prosím. Vítejte to na mobilní klid. A jsem tady na Matěným kanále, které je tady za... Kládi, řekni... To jsem já. Takže řekni jméno tvýho kanálu rovnou, protože já jsem tady, to je můj kanál. Tak jo, můžeš začít. Neprosím, mi tady ty... Počkej. Pardon. Kláda, taková vložka. Tohle video bude o tom... Není to moc dobrý. O mých různých... Novej takovýhle patlátka. Teď budu dělat na sobě? No. A Klárka vám to ukáže, jak je hezký líčení. Před chvíli jsme natočili video o o půsách. Už nikam se prostě to neřešíme. Tak jo, blablabla. Takže Koko, ukaž nám, jak se... Začneme tady tou věcí. Jak se staví sen? Jak se staví sen? Sen se staví tak, že uděláte bom. A pak bom. Takže to vemu tady tu první věc a dám tu věcu. A tady vemu tady to a dám to celý přes pohyb. Ukaž. Tady tu věc, já nevím, jak se to jmenuje. To je bílá asi. Bílá. Bílá, tělová, blablabla. To dám tu celý ksi. Tak jo. To máš blbý. Bělovou. A ještě vám... Počkat. Aby mi to nevzpůjde. Sakra, tak to asi nepůjde. Musí se využívat všechny kočky. To znělo divně, ale nevadí. Protože se potom, že se mu bukují, co? Už ti to došlo? Bohužel. Ukaž. Mrkni. Tak jo, a dám to přes i druhý ksich, to je teda víčko. Má to své! Červený šátečko kolem sebe, kolem sebe. Je i černý šátečku. To je škoda. Klučička. Takže přestali pohybili to a tady to věc. Tady to věc. Dáme od půlky nebo od čtvrtky. Promiň miliardu vrst. Nevadí, au. Taková žužova. Protože jen žužova to může být. Víry, co děláš? Kláš. Doufám, že neděláš reklamu na tebe. Dělám. A na Tatranku taky. Bože, děláš reklamy. Hej, já jsem tady hlavní prostředek. Co? No, hej. Takhle si to dáme do záhybu. Myslím, že to vidím. Mimochodem, room tour. Pokno. Oh. Buď ticha. Ne, to bych urazila mýho dědu. Světlo. Oh. Další svět. Oh. A skříně plný knih. Když jsem v životě... Ne, pardon, já jsem za svůj krátký život stihla přečíst. No a pak mám světlou hnědou a otevřu knupec a dám to jakoby takhle pod tu tmavě hnědu, protože tu tmavě hnědu jsem dala nahoru a ty tu si au, dám dolů. Tak jo. Hej, máš rosenku? Mhm. Do prdela jsem vzala jinou. Nesmím moc prostě. Jo, prostě. Tam měl. Tam můžu dělat. Jereba. A pak vemu tady tu starou. Tolik je hodin teď. A teď na chvíli odložím svůj mobil, jo? Takže. Já myslím,
Jo, takže jsme zpátky. Oj. No, tak. Tak no. Vemu tady tu tmavě hnědou. Já musím nějak něco takhle, a pak to jako rozmažu kapátko. Ano. Bordelo je. Já čekám, až skrytnu z těch židle. Čekáš? Kdy ty už slítáš? A musí to hodit k tý v kubě. Baterka. Hop. 15%. O, 15. Takže tohle video končí. Počkej. A přeju vám hezký Vánoce. Ahoj.